Stín Glastonského lesa. Každé ráno, když se ranní mlha ovíjí kolem ospalého městečka Glaston, mě to táhne do spoře osvětleného koutu místní kavárny. Ve vzduchu je cítit vůně kávy a starého papíru. Přede mnou jsou rozloženy výstřížky a poznámky, každý z nich je útržkem stejného znepokojivého vyprávění. Nevysvětlitelné události ve starodávném lese, který hraničí s naším městem. Šustění papírů se mísí s tichým šuměním tlumených rozhovorů a vytváří symfonii všedního a tajemného. Zmizení mé sestry v těchto lesích před lety ve mně zanechalo prázdnotu, hlodající hlad po odpovědích. Když se probírám výstřížky, přehrávám si v mysli vzpomínky. Na její smích, na to, jak jí zvědavě jiskřily oči a pak na to nesnesitelné ticho, které následovalo po jejím zmizení. V těch lesích je něco neviditelného, něco, co všem chybí. Šeptám si pro sebe mantru, která živí mou posedlost. Zvonek nade dveřmi kavárny zacinká a prořízne mé myšlenky. Doktorka Elara vstoupí, její přítomnost je působivá, ale záhadná. Je to doktorka fyziky v Glastonu známá svými nekonvenčními teoriemi o paralelních dimenzích a jiných světech. Její bystré a pronikavé oči padnou na mou provizorní výzkumnou jednotku. Vidím, že se noříš do místního folkloru, Alexi. Co doufáš, že najdeš? Zeptá se a v jejím hlase se mísí skepse s upřímnou zvědavostí. Její otázka proniká mlhou mých myšlenek. Nejde jen o folklor. Odpovím a pocítím příval odhodlání. Je tu nějaký vzorec, něco nepřirozeného. Potřebuji prozkoumat les a hodily by se mi vaše odborné znalosti. Slova ze mě vypadnou poháněná směsicí zoufalství a naděje. Doktorka Elara mě chvíli studuje, její pohled proniká mým odhodláním. Pak téměř neznatelně přikývne. Dobře, Alexi, i tady je vědecký potenciál. Jdu do toho. Její souhlas mi připadá jako malé vítězství. Záblesk světla v drtivé temnotě mého pátrání. Jak návštěvníci kavárny ševelí a ranní světlo se vkrádá okny a vrhá na podlahu dlouhé stíny, zmocní se mě pocit předtuchy smíšený s očekáváním. Les se svým šepotem a tajemstvím na nás čeká a já vím, že když vstoupím do jeho náruče, všechno se změní. Ale potřeba odhalit pravdu, zjistit, co se stalo mé sestře, je silnější než strach. Sbírám si poznámky a každé pomačkání papíru zní jako krok hlouběji do neznáma. Přítomnost doktorky Elary, která je uklidňující i tajemná, zároveň slibuje cestu, která se bude pohybovat na tenké hranici mezi vědou a nadpřirozeném. Když opouštíme kavárnu, zdá se, že mlha venku láká jako tichá výzva k odhalení skrytých hrůz a zázraků, které se skrývají v srdci Glastonského lesa. Když s doktorkou Elarou vyjdeme z kavárny, obklopí nás chladný mlžný vzduch Glastonu. Městečko, které obvykle hýří svéráznou rutinou maloměstského života, je strašidelně tiché, jako by zadržovalo dech. Pohybujeme se po dlážděných ulicích, naše kroky se tiše odráží a každý krok nás přibližuje k neznámému. Vždycky jsem měla pocit, že v tom lese je něco divného. Poznamená doktorka Elara, její hlas sotva přesahuje šepot, jako by se bála narušit ticho. Přikývnu a myšlenkami se vrátím k sestřinu zmizení. Jakoby ten les víc skrýval, než odhaloval. Cítím to od té doby, co se ztratila. Zamíříme k Markusově chatě, která se nachází na okraji lesa. Markus, známý svým hlubokým vztahem k glastonským lesům, bydlí v rustikální chatě, která se zdá být stejně stará jako stromy, které ji obklopují. Dveře zavrzají a odhalí vysokého, široce ramenatého muže se zestárlou tváří a očima, které vypovídají o životě stráveném v divočině. Markusi, máme v plánu prozkoumat les. Dějí se tam věci, které se nedají vysvětlit.
řeknu a v mém hlasi je zřetelná naléhavost. Markusův pohled se přesune k lesu a jeho výraz se změní na vážný. Vždycky jsem věděl, že v těch lesích je něco divného. Počítej se mnou. Jeho hlas je pevný, rozhodný. Hlas někoho, kdo už se s tajemstvím lesa setkal. Naší další zastávkou je Jamieho dům. Ostrý kontrast k Markusově chatě. Jamieho dům je centrem techniky s přístroji a obrazovkami osvětlující spoře osvětlenou místnost. Jamie s mladistvou energií a neskrotnými vlasy vzhlédne o změti drátů a desek z obvody. Hej, Alexi, doktorko Elaro, co vás přivádí do mého technického doupěte? Zeptá se a po tváři se mu rozlije široký úsměv. Jdeme do lesa, Jamie. Něco se tam děje, něco, co nedokážeme vysvětlit. Hodily by se nám tvé technické dovednosti. Vysvětlím mu v naději, že vzbudím jeho zájem. Jamieho úsměv se změní v zamýšlený výraz. Strašidelný les? Počítej se mnou, to zní jako dobrodružná hra ze skutečného života. Jeho nenucené chování popírá vážnost naší mise, ale jeho schopnosti jsou nepostradatelné. Se sestaveným týmem vědce, zálesáka a technického šikuly stojíme na okraji města a hledíme do hustého lesa, který se rozprostírá za naším zrakem. Stromy se jemně pohupují ve větru, klamný klid, který maskuje tajemství uvnitř. Nevíme, co tam najdeme, řeknu a podívám se na každého ze svých společníků. Ale musíme najít odpovědi. Pro město, pro mou sestru, pro nás všechny. Přikývnou a mezi námi se vytvoří tichá dohoda. Spojuje nás společný cíl, každého z nás ženou vlastní důvody, ale spojuje nás potřeba odhalit tajemství lesa. Když uděláme první kroky do lesa, město Glaston jakoby se ztrácelo. Vzdálená vzpomínka blednoucí v mlze. Čeká nás cesta, která slibuje zpochybnění našeho chápání reality a zkoušku naší odvahy tváří v tvář neznámému. Les čeká, jeho stíny se s ubývajícím dnem prohlubují a je připraven odhalit své skryté pravdy a hrůzy. Když se náš nově vytvořený tým vydá do lesa, přechod z malebných ulic Glastonu do divokého neskrotného lesa je okamžitý a šokující. Vzduch se ochladí, zvuky civilizace se vytratí a nás zahalí husté koruny prastarých stromů. Atmosféra v lese houstne hmatatelným pocitem historie a tajemství. Doktorka Elara si upraví popruhy batohu a bystrýma očima zkoumá okolí. Ve vzduchu je tu zřetelná změna. Jakoby les sám ožil. Poznamená a její vědecká mysl analyzuje každý detail. Markus vede cestu, jeho kroky jsou jisté a sebevědomé. Pohybuje se s grácí lesníka, naladěného na jemnou řeč lesa. Tyhle lesy jsou tu už po staletí. Ukrývají stará a hluboká tajemství. Řekne tichým a uctivým hlasem. Jamie je mezitím ve víru vzrušení a nervózní energie. Pohrává si s kapesním přístrojem a snaží se zmapovat naši cestu. Tohle je jako z videohry, až na to, že je to skutečné a rozhodně strašidelnější. Žertuje a snaží se odlehčit náladu. Čím hlouběji jdeme, tím surrealističtější je naše okolí. Stromy jakoby se skláněly blíž, jejich větve se nad námi proplétají a vytváří přirozenou katedrálu z listí a stínů. Cesta pod nohama už není jasná, vyne se způsobem, který se vymyká logice. Najednou vzduch naplní slabé děsivé hučení, které s každým krokem sílí. Je to nadpozemský zvuk, který jakoby rezonoval ze samotného srdce lesa. To je ono, to je zvuk ze svědectví. Zašeptám a po zádech mi přeběhne mráz. Je to tentýž zvuk, který straší ve vyprávěních obyvatel města i v mých neklidných snech. Les mi připadá jako živá bytost, která nás sleduje svýma neviditelnýma očima
a šeptá nám tajemství v jazyce ztraceném v čase. Vzduch je stěžklý vůní země a mechu a každou chvíli se mezi stromy ozývá vzdálené šustění nebo praskání, které naznačuje skryté tvory, číhající jen kousek od nás. Nejsme tu sami, zamumlá Markus a pohledem zkoumá porost. Les je domovem nejen pro zvířata. Jak jdeme hlouběji, pocit úzkosti narůstá. Je to pocit, že nás někdo pozoruje, že jsme vnikli do říše, kde nejsme vítáni. Ale my se prodíráme vpřed, pohánění potřebou odhalit tajemství, která se skrývají v šeptajících lesích Glastonského území. Když se přiblížíme k zapomenutému výzkumnému středisku hluboko v Glastonském lese, jeho strašidelná přítomnost nás okamžitě zarazí. Budova, rozlehlá stavba z betonu a oceli, je obrostlá prorůstajícím lesem. Na jejich stěnách se jako zoufalé prsty drží liány a kdysi čistý povrch pokrývá mech. Architektura je směsicí strohého průmyslového designu a nevysvětlitelných téměř cizích prvků. Podél vnějších stěn se táhnou velké zrezivělé trubky, které se ztrácí v zemi, nebo se hadovitě vinou vzhůru ke střeše poseté podivnými kopulovitými výstupky. Vchod do objektu tvoří velké kovové dveře napůl vylomené z pantů, které odhalují pohled do temných zatuchlých chodeb uvnitř. Nad dveřmi jsou vybledlá písmena, která naznačují původní účel budovy, ale čas a příroda je učinili nečitelnými. Když vstoupíme dovnitř, naše baterky proříznou tmu a odhalí dlouhou chodbu lemovanou dveřmi po obou stranách. Každá místnost, do které vstoupíme, je obrazem opuštěného vědeckého úsilí. V některých jsou řady počítačů a elektronických zařízení, jejichž obrazovky jsou prázdné a pokryté prachem. Jiné jsou zaplněné laboratorními policemi poseté skleněným nádobím a starými sešity, jejichž stránky jsou zažloutlé a zkroucené. V jedné laboratoři jsou na velké tabuli ještě zbytky rovnic a diagramů, křída je vybledlá, ale stále čitelná. Vzduch uvnitř je zatuchlý a studený, což je jasnou připomínkou toho, že v budově už léta nebyli přítomní lidé. Na stěnách jsou patrné jizvy času, odlupující se barva popraskaná omítka a občasné grafity po minulých vetřelcích. Podlahy jsou poseté sutinami, rozbitým sklem, spadlými stropními deskami a občasným vyřazeným zařízením. Když se dostaneme hlouběji, uvidíme rozlehlou centrální místnost. Její strop se tyčí vysoko nad námi, podpírán silnými betonovými sloupy. Střed místnosti dominuje zvláštní stroj, který se nepodobá ničemu, co jsme doposud viděli. Je to složité uspořádání kovových kruhů a cívek, propojených sítí kabelů a potrubí. Stroj je obklopen soustavou starých počítačů a ovládacích panelů, jejichž účel byl dávno zapomenut. Kolem stroje je na podlaze řada složitých vzorů vyrytých přímo do betonu. Tyto vzory jsou podobné symbolům, které jsme viděli na vnější straně budovy a naznačují spojení mezi strojem a původním účelem objektu. Navzdory rozkladu je ve vzduchu cítit skrytá energie, jako by zařízení pouze spalo a čekalo na probuzení. Ticho je tísnivé, přerušované pouze zvukem našich kroků a občasným kapáním vody z netěsného stropu. Když pokračujeme v průzkumu objektu, narazíme nakonec na něco, co se zdá být hlavní operační místností. Dveře jsou mírně pootevřené a zlověsně zavrzají, když je otevřeme do kořán. Uvnitř je místnost v ostrém kontrastu se zbytkem zařízení. Je mnohem modernější, i když ve stavu nepořádku. Uprostřed dominuje velká kruhová konzola, jejíž obrazovky jsou stmavlé a pokryté silnou vrstvou prachu. Co okamžitě upoutá naši pozornost, je velká opevněná skleněná skříň na vzdálené straně místnosti. Sklo, ačkoliv je místy popraskané, vypadá neuvěřitelně tlusté, navržené tak, aby vydrželo značnou sílu.
Uvnitř skříně vidíme změť kabelů a strojů, ale z toho, co leží mezi troskami, nám běhá mráz po zádech. Nějaký tvor nebo to, co z něj zbylo, tam leží bez hnutí. Nepodobá se to ničemu, co jsme kdy viděli. Je to změť zkroucených končetin a neznámé anatomie kůže skvrnitě šedá. Doktorka Elara se opatrně přiblíží ke sklu. Tohle to vypadá jako nějaká záchytná jednotka. Ale na co? V jejím hlase se mísí fascinace a strach. Jamie, který byl dosud nezvykle tichý, se náhle pohne k jednomu z ovládacích panelů. Možná bychom se o té věci mohli dozvědět víc. Řekne a objeví se v něm náznak jeho obvyklé zvědavosti. Jak si Jamie pohrává s ovládacím panelem a nechtěně tak znovu aktivuje dlouho neaktivní systémy, tvor v zadržovací jednotce se probere k životu. Je to děsivý pohled, který se nepodobá ničemu, co bychom si dokázali představit. Tvor je velký, snadno se rozprostírá přes celou šířku krytu, s ohavným protáhlým tělem, které se kroutí a deformuje způsobem, jenž se vymyká přirozené anatomii. Jeho kůže je skvrnitě šedá se skvrnami, které vypadají jako šupiny nebo stvrdlý pancíř. Končetiny, pokud se tak dají nazvat, jsou početné a různě velké a tvarované. Některé silné a svalnaté, jiné tenké a žilnaté, zakončené ostrými drápovitými výběžky. Nejznepokojivějším rysem je hlava, nebo spíš to, co předpokládám, že hlava je. Je to asymetrická změť masa bez zřetelných očí nebo úst, ale když se probudil, otvory, které vypadaly jako zející tlamy, se náhodně otevíraly po celém jeho povrchu a vydávají sbor hrdelních cvakavých zvuků, které se rozléhají sklem. Jsou to nepravidelné zvuky, kakofonie výšek a tónů, ze kterých mi naskakuje husí kůže. Jak se pohybuje, zdá se, že se tělo toho tvora posouvá a mění, jako by jeho kosti byly z tekutiny. Tiskne se k zesílenému sklu, jeho tělo se kroutí a vtěsnává do škvír, zkouší pevnost svého vězení. S každým pohybem sklo zlověsně zaskřípe a síť prasklince zvětšuje. Najednou se objevily dosud nespatřené oči tvora, které se zhmotnily na různých částech jeho těla. Jsou vypouklé a lesklé a odráží slabé světlo místnosti v děsivé záři. Upírají se na nás nemrkající a plné zlověstné inteligence, která naznačuje dravost. V tu chvíli mi místnost připadá neskutečně chladná a zmocní se mě pocit prvotního strachu. Přítomnost toho tvora je dusivá, tíživá síla, která jakoby vysávala vzduch z místnosti. Jamie, co jsi to udělal? V Markusově hlase se mísí hněv a strach a odráží mou vlastní hrůzu. Jamie se zapotácí, tvář má bledou, oči vytřeštěné šokem. Já nechtěl. Když místnost naplní zvuk tříštícího se skla, který signalizuje blížící se útěk toho tvora, zmocní se mě panika. Musíme se odsud dostat hned. Křičím a v mém hlase je zřetelná naléhavost. Popadneme Jamieho za ruku, otočíme se a utíkáme před hrůzou, kterou jsme rozpoutali. Za námi se ozývají zvuky osvobozujícího se tvora a tříštění skla, které nám připomínají, v jakém nebezpečí se nyní nacházíme. Běžíme chodbami, kdy si tísnivé ticho budovy vystřídá bušení našich srdcí a neznámá hrůza, která na nás číhá. Jak se řítíme matně osvětlenými chodbami opuštěného zařízení, ozývá se za námi zvuk pronásledování nestvůry. Je to série úderů a škrábání, kakofonie, která vypovídá o jeho velikosti a zuřivosti jeho pohybů. Vzduch je hustě cítit prachem narušeným po letech klidu, smíchaným s podivným kovovým pachem, který jakoby vycházel z toho tvora. Doktorka Elara se s krátkými nádechy ohlédne. Musíme najít cestu ven, rychle. Tohle místo je labyrint. Chodby se zdají být nekonečné, bludiště z pokrouceného kovu
a rozpadajícího se betonu. Nápisy na stěnách, které mají sloužit jako vodítko, jsou vybledlé a sotva čitelné, takže moc nepomáhají. Každá odbočka nám připadá jako hazard, volba mezi bezpečím a dalším uvězněním. Jamie stále v šoku z náhodného probuzení toho tvora klopítá přes trosky. Natáhnu ruku, abych ho udržel na nohou a nabádám ho, aby pokračoval v pohybu. Soustřeď se, Jamie, dostaneme se z toho. Řeknu a snažím se zamaskovat vlastní strach. Markus, který vždycky uměl přežít, se ujme vedení. Tudy, vykřikne, když zahlédne řadu služebních značek, které ukazují směrem k něčemu, co, jak doufáme, bude východ. Slyšíme, jak se za námi objektem prodírá stvoření, jehož pohyby jsou stále zběsilejší a agresivnější. Zvuk je děsivý, směs vrčení a hrdelního řevu, která jakoby vibrovala samotnými stěnami. Když se přiblížíme k východu, ve který jsme doufali, cesta se zúží a vede k těžkým kovovým dveřím. Jsou částečně pootevřené a vedou do vnějšího světa. Škvírou se line svěží chladný vzduch lesa, který je v ostrém kontrastu se zatuchlou tísnivou atmosférou zařízení. Už tam budeme, ještě kousek, zavolám s hlasem napjatým námahou. Hromový řev bestie a zlověsné vibrace, které se k nám blíží, v nás vyvolávají vlny hrůzy, děsivé spojení nočních můr. Je to příšerná podívaná. Jeho končetiny, chaotická soustava svalnatých údů, končí ostrými drápy, které mrazivým zvukem drásají stěny. Kůže toho tvora je spletí šupin a skvrnitého masa, která se v matném světle chodby slizce leskne. Jeho oči zářící zlověsnou inteligencí jsou rozptýlené po celém těle, což mu dodává rozptylující a vícesměrný pohled. Když se pohybuje, jeho tělo se nepřirozeně kroutí, kosti klepou a kůže se natahuje, což dodává jeho dravému postupu odporný zvuk. Jsme jen pár metrů ode dveří, když se tvor vyřítí rychlostí, která neodpovídá jeho velikosti. Jeho pohyby jsou rozmazanou šmouhou zloby a hladu. Jamie, který se drží v závěsu, ze sebe vydá výkřik, když ho jedna z mnoha končetin toho tvora chňapne a drápy se mu zaryjí hluboko do masa. Krev stříká v hrůzném oblouku na stěny, což je živým důkazem krutosti toho tvora. Jamie! Vykřiknu, můj hlas je chraptivý hrůzou. Vrhnu se k němu, zoufalství mi dodá chvilkový záchvěv odvahy, ale Markus mě popadne a táhne mě zpátky ke dveřím silou, která vypovídá o těžce nabitých instinktech přežití. To nemůžeme, Alexi, je pro něj příliš pozdě. Markus křičí, jeho tvář je maskou úzkostí a odhodlání. Doktorka Elara, oči vytřeštěné hrůzou, stuhla na místě. Její vědeckou zvědavost nahradil prvotní strach o přežití. Klopítla dozadu, noha se jí zachytila o kus trosek. Ostré prasknutí znamená podvrtnutí nebo zlomení a ona vykřikne bolestí a zhroutí se na zem. Tvor s hrdelním hřevem odtáhne Jamieho zpátky do tmy. Ozývají se jen jeho výkřiky, mrazivá připomínka osudu, který nás čeká, pokud se nám nepodaří uniknout. Natáhnu se dolů a zvednu doktorku Elaru na nohy. Její váha na mě těžce doléhá, jak se snaží potlačit bolest. S Markusem se zvučným řinčením zavřeme těžké kovové dveře a uzavřeme tak stvůru i našeho přítele uvnitř. Údery zuřivosti toho tvora do dveří se odráží od kovu a každá rána je chmurnou připomínkou toho, jak těsný je náš únik. Opřeme se o dveře a na chvíli popadáme dech. Adrenalin nám pomalu vyprchává ze žil. Ale smutek a šok ho rychle vystřídá, hrůza z toho, co se právě stalo, do nás pronikla. Jamie, náš přítel a společník, byl unesen tím nejbrutálnějším způsobem, jaký si lze představit. Se zraněnou doktorkou Elarou, která se o mě silně opírá, se vydáme na bolestivou pomalou cestu zpět lesem. Zdá se, že každý stín skrývá neviditelné hrůzy a každé zašustění listí představuje potenciální hrozbu.
Les kdysi místo zázraků a zkoumání se změnil v krajinu nočních hmůr, plnou ozvěn našeho ztraceného přítele a bestie, která loví v jeho hlubinách. Když vyjdeme z okraje lesa, ranní světlo Glastonu nám připadá ostré a nevlídné. Jsme přeživší, ale naše přežití nás stálo strašlivou cenu. Vědomí toho, co se skrývá v hlubinách Glastonského lesa, je těžkým břemenem, které si neseme sebou spolu se strašidelnými vzpomínkami na náš strastiplný útěk. Vyčerpaní, zranění a rozrušení z hrůz, které jsme právě přežili, se s doktorkou Elarou vypotácíme na předměstí Glastonu a ranní světlo vrhá na ulice dlouhé stíny. Město se svými malebnými domky a ospalou atmosférou působí neskutečně, v ostrém kontrastu s noční můrou, z níž jsme právě unikli. Když se blížíme k centru města, všimnu si pana Hawthorna, starého knihovníka, který stojí před knihovnou a upírá na nás svůj pohled. Pan Hawthorn je v Glastonu odjakživa postavou plnou zajímavostí. Známý svými rozsáhlými znalostmi historie a pověstí města. Dnes se však v jeho očích zračí jiná intenzita. Alexi, doktorko Elaro, zavolá na nás, když se k němu přiblížíme. Vidím, že jste se vrátili z lesa. Našli jste to, co jste hledali? Jeho otázka, protkaná znepokojivým podtextem, nás zastaví na místě. My jsme někoho ztratili. Podaří se mi říct hlasem ochraptělým emocemi. V tom lese něco nebezpečného. Pan Hawthorn přikývne, ve tváři má vážný výraz. Ano, les byl vždy místem záhad a ztrát. Ale pozor, tajemství, která ukrývá, nejsou určena pro slabé povahy. Doktorka Elara, pevně opřená o mě, se na něj zadívá se směsící podezření a zvědavosti. Co tím myslíte? Co víte o lese? Knihovník si povzdechne a v očích se mu zračí dávné poznání. Les je starší než tohle město, starší než kdokoliv z nás. Zažil už věci, které si ani nedokážete představit. A ne všechny východy vedou ven. Z jeho slov mi přeběhne mráz po zádech. Chcete říct, že takových bytostí, jako byla ta, kterou jsme viděli, je víc? Že existuje víc vstupních bran? Pohled pana Hawthorna sklouzne zpátky k lesu, jeho výraz je nečitelný. Les si dobře střeží svá tajemství. Jen si pamatujte, že některé dveře je lepší nechat zavřené. S tímto záhadným varováním se otočí a odejde zpátky do knihovny a nechá nás tam stát s nesčetnými otázkami, které nám víří v hlavě. Doktorka Elara a já se na sebe podíváme a tíha jeho slov nám dojde. Uvědomění, že to, co jsme zažili, byla jen špička ledovce, je děsivé a zároveň přesvědčivé. Les nám odhalil své temné srdce a teď víme, že je toho ještě víc, co je třeba odhalit, že v jeho stínech se skrývají další tajemství. Když se vydáme na cestu městem, normální život kolem nás zneklidňuje. Lidé se věnují svému dni a nevnímají noční můru, která číhá na okraji jejich světa. Ale my teď známe pravdu. Víme, že stín Glastonského lesa je víc než jen místní legenda. Je to živá dýchající bytost plná hrůz a tajemství, která ještě nebyla odhalena. Naše utrpení v lese ještě zdaleka neskončilo. Byl to jen začátek hlubší, temnější cesty do neznáma, cesty, která prověří naši odvahu a zdravý rozum způsobem, který jsme si zatím nedokázali představit.